V dnešním videu shrnu vše podstatné z mé cesty po Bělorusku. Pokud plánujete cestu, nebo vás tato země jen zajímá, tohle video je právě pro vás. Zároveň se jedná o předposlední video této série a už bude následovat pouze otázky a odpovědi z nejčastějších dotazů jak na mě, tak na Bělorusko. Proto pokud máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentářů a já se na něj pokusím odpovědět. Video bude rozděleno do několika hlavních kapitol, mezi kterými se už klasicky můžete přesouvat a rozebereme si témata jako například jak se do Běloruska dostat, doprava v Bělorusku, bezpečnost, jídlo a co je hlavní a přijde jako poslední, tak platy a ceny. Takže nezapomeňte sledovat až do konce, abyste o toto téma nepřišli. Jako poslední poprosím o odběr, like, zviditelnění, popřípadě super díky nebo členství. Děkuji všem, kteří mě v této tvorbě podporují a také děkuji všem členům tohoto kanálu, protože bez vás by to nešlo. Přeji příjemnou zábavu. Tento bod si probereme pouze ve zkratce, jelikož jsem na toto téma natočil samostatné video, takže pokud byste měli zájem, tady je odkaz. Každopádně, první možností je přirozeně letová doprava. S letovou dopravou do Běloruska to není moc růžové, proto i většina místních tuto variantu nevolí. Jelikož od jednoho nešťastného incidentu v roce 2021 do Běloruska nelétají žádné lety z USA a EU. Možností jsou tedy země mimo Evropskou unii, jako je například Turecko, Arménie, Gruzie nebo Rusko. Ale tato varianta se může značně prodražit. Po případě mě ještě napadá se k Bělorusku přiblížit přímým letem do Vilniusu a odtamtud jet pozemně autobusem. Na to tedy volně navazuje autobusová doprava, která je nejpopulárnější, ale zdaleka ne nejkomfortnější. Ta většinou probíhá přes Polsko, což nedoporučuji, kvůli extrémním čekacím dobám na hranicích a momentální funkci pouze jediného hraničního přechodu. Já osobně doporučuji se do Běloruska vydat přes Varšavu, z Varšavy jet do Litvy a odtamtud pozemně do Běloruska. Čekací doba je menší a cesta není ani o tolik delší, teda pokud míříte do Minsku. Samozřejmě je zde i možnost jet autem, ale osobně s tím zkušenost nemám, jelikož čekání na hranicích s osobním vozidlem je o hodně delší, už jenom kvůli tomu, že autobusy mají přednostní pruh. Hraničáři mají tendence automobily hodně prohledávat a v nejextrémnějších případech přistoupí i k rozebrání vozidla. Problém je akorát to, že vám ho už potom nesloží zpátky, což nebudeme si nalhávat, může negativně ovlivnit jeho jízdní vlastnosti. Co budete potřebovat ke vstupu do země? Do Běloruska momentálně platí bezvízový vstup pro občany Evropské unie, takže vám bude stačit pouze platný cestovní pas. Doporučuji si tuto informaci ale před cestou ověřit třeba na stránkách Velvyslanectví Republiky Bělarus. Dále budete potřebovat běloruské pojištění, takzvanou strachovku, a při pobytu nad 10 dní vám ubytovatel musí vyřídit registraci. A to je vlastně všechno. Jazyková bariéra. V Bělorusku je znalost angličtiny obecně nižší než v západní Evropě, ale záleží na věku, místě a profesi. Mladí lidé ve městech často anglicky rozumí, zatímco na venkově nebo mezi starší generací je angličtina velice vzácná. Pokud neumíte rusky, problém pro vás bude hlavně azbuka, jelikož zde příliš nápisů v latince není a to vám může působit problémy při orientaci například v hromadné dopravě. Kdysi zde sice přepis do latinky byl, ale to se s odlivem turistů ze západní Evropy změnilo. Doporučuji vám tedy se naučit alespoň pár základních frází, popřípadě mít v telefonu Google Lens anebo Google překladač offline. Hodit se může i znalost mezislovanštiny, což je výhoda prakticky u všech slovanských národů. A ke konci bych řekl, že Čech, který je často v kontaktu s Poláky anebo Slováky, bude obstojně chápat ruštinu, i když ji neumí. Běloruština je poté ještě jednodušší, bohužel to často neplatí naopak, jelikož Bělorusové a Rusové nemají tak blízké zkušenosti s jinými slovanskými jazyky, jako například my, takže my jim často rozumíme, ale oni nám ne. Bezpečnost v Bělorusku. Hned na začátek je potřeba zmínit to, že Ministerstvo zahraničních věcí České republiky důrazně nedoporučuje cesty do Běloruska, hlavně kvůli vlivu na Ukrajině a represivnímu režimu.
Cestovatelé by měli dodržovat běloruské zákony a vyhýbat se politickým diskuzím nebo projevům, které by mohly vyvolat podezření. Napravo máme budovu KGB. Ale já osobně jsem nikdy žádné nebezpečí nepocítil, jak ze strany státu, tak ze strany individuální kriminality. Ale samozřejmě na pár věcí je potřeba dát pozor. Například nefoťte vládní budovy, policisty, vojáky a podobně, ale to platí takřka všude. Samozřejmě vyhněte se úplatkům, nabízení úplatků je v Bělorusku trestným činem a může vést až k několika letému vězení. Taky je potřeba zmínit, že byste měli být opatrní, pokud cestujete do některé z oblastí, které byly zasaženy černobylskou jadernou havárií. V jihovýchodní části země jsou totiž oblasti, které byly hodně silně zasaženy. A některé z nich nemusí být ještě zcela bezpečné, takže tady je vhodné se informovat dopředu. Každopádně, proč je vlastně Bělorusko označováno v různých průzkumech a statistikách jako velice nebezpečné a já tu teď tvrdím opak. Po masivních protestech, které proběhly v letech 2020 až 2021, začalo velké zatýkání. Tyto zatčení probíhají určitou formou dodnes a samozřejmě jsou dávány do statistik. Nikoho ale nezavřou do vězení z politických důvodů, ale vždy je ten oficiální důvod jiný, například narušení dopravy, výtržnosti nebo neuposlechnutí policejního rozkazu. A všechny tyhle věci jdou do statistik. V realitě je pak na tom Bělorusko s bezpečností na ulicích stejně jako Česko a je tam klid. Bělorusové jsou velice slušní lidé a často problémy způsobují jenom sobě. To nás přivádí k alkoholu, ve kterém jsou Bělorusové rekordmani a vedou v počtu úmrtí způsobeným tímto lahotným nápojem. MHD je v Bělorusku levné, spolehlivé a dobře rozvinuté, a to zejména ve větších městech jako je Minsk, kde funguje metro, trolejbusy, autobusy i tramvaje. Můžeme se rovnou podívat na metro v Minsku, což je jediné metro v zemi, které bylo otevřeno v roce 1984. Má 3 linky, 36 stanic a denně přepraví přes 800 000 cestujících. Stanice jsou čisté, bezpečné a často architektonicky velice zajímavé a některé z nich dokonce připomínají sovětské paláce. Takže určitě doporučuji využít, hlavně pokud jste milovníci sovětské architektury. Další velice důležitou kategorií hromadné dopravy jsou autobusy, což je hlavní dopravní prostředek ve všech městech a všech menších obcích. Co se týče vzhledu autobusů, tak jsou většinou nové a opravené, ale stále se můžete setkat i se staršími modely a popřípadě i maršrutkami. A to zejména v menších obcích. Další oblíbenou přepravou v Bělorusku je carsharing neboli sdílená přeprava. A ta funguje hlavně s vozidly. To znamená, že v Bělorusku funguje nějaká aplikace, přes kterou si můžete půjčit auto, to zaparkujete na nějaké odstavné místo a funguje to úplně stejně jako u nás s koloběžkami. Dále jsou v Bělorusku dokonce i vlaky. Bělorusko má rozsáhlou železniční síť o délce přes 5400 km s hlavním rozchodem 1520 mm, stejný jako v Rusku, takže koleje jsou tam širší. Vlaky spojují všechny větší města, to znamená Minsk, Brest, Hrodno, Vitěbsk, Gomel, Mogiljev a tak dále. Existují tady i mezinárodní spoje, ale to hlavně do Moskvy, Petrohradu, kdysi do Kyjeva anebo Vilniusu. Tady nám jede vlak Minsk-Moskva. Minsk-Moskva Express. Ceny jízdenek jsou docela levné, řekl bych na náš přepočet, a to znamená, že třeba z Minsku do Brestu, což je 350 km, se dostanete zhruba za 10 běloruských rublů, což je zhruba 91 korun. Vlaková doprava je v Bělorusku velice dochvilná a bezpečná, i když některé soupravy jsou starší, tak jsou vlaky často preferovaným způsobem dopravy hlavně v zimě kvůli jejich pohodlnosti. Za zmínku stojí i letecká doprava v Bělorusku, ta je soustředěna teda výhradně do Minsku kvůli sankcím a operují tady národní dopravce Belavia. Belavia provozuje lety do několika destinací v Rusku, Turecku, Arménii, Uzbekistánu, Kazachstánu a další zemí mimo EU. V tomto bodu musím vyzdvihnout jeden komentář, který se mi zdá, že vystihl běloruskou mentalitu velice dobře, teda alespoň podle mě. A skutečně většina Bělorusů, které já znám, odpovídá tomuto popisu. Ale samozřejmě já nejsem Lenin a i zde může být velká odchylka.
Nic to však nemění na faktu, že pán vypadá, že ví, o čem mluví. Každopádně, Bělorusové jsou jako většina slovanských národů velice pohostinní. Není tak nic ojedinělého, že vás pozvou na oběd nebo na večeři. Zároveň, co bych řekl, že je odlišuje například od Rusů nebo Ukrajinců, je to, že jsou ve společnosti velmi tiší a ohleduplní. Z toho také vyplývá, že pořádek mají v krvi a jejich země je skutečně extrémně čistá a bez odpadků, což nevím, jak dokázali upřímně. Co bych řekl, že není dobré, tak rozvíjet politické debaty. Bělorusko je velmi rozpolcené jako většina dnešních států a celkově to není moc vhodné téma. Také bych řekl, že je zde cítit napětí kvůli blízkému konfliktu na Ukrajině, se kterým mnoho lidí nesouhlasí, jelikož se Bělorusové považují za mírový národ. Mnoho lidí z Běloruska volilo Ukrajinu jako cíl svých dovolených a stejně tomu bylo i naopak. Také díky společné historii v Sovětském svazu je rodinná historie mnoha lidí v těchto zemích spjata. Politická situace v tomto sektoru je momentálně velmi složitá a určitě jim ji nezávidím. Dále bych řekl, že Bělorusové zejména ve velkých městech hodně dbají na módu a většinou zde nenajdete nikoho, kdo by do města vyrazil například v teplácích. My jako Češi jsme v tomto o hodně praktičtější a všiml jsem si, že u nás je oblíbená hlavně funkční sportovní móda a možná to bude i tím, že máme kopce a v Bělorusku je to samá rovina. Statisticky i z vlastních zkušeností Bělorusové bývají velmi vzdělaní lidé a pochází odtud mnoho špiček například v IT oboru. Bělorusko má silnou tradici v softwarovém inženýrství a mnoho vývojářů pracuje hlavně pro zahraniční firmy. Bělorusko jako takové bylo i za dob Sovětského svazu území s nejsilnější ekonomikou a vědeckým zázemím. A pokud jste viděli seriál Černobyl, tak víte, že Bělorusové jako první zachytili a začali upozorňovat na jadernou havárii v Pripyati. Pokud bychom to brali podle sociologických studií a kulturních analýz, jsou Bělorusové charakterizováni jako klidní, rezervovaní a pracovití lidé s důrazem na rodinné hodnoty a tradice. V mezilidské komunikaci bývají zdrženliví, avšak zdvořilí a často se vyhýbají přímým konfliktům. Rodina zůstává jedním z hlavních pilířů společnosti, přičemž vícegenerační soužití a respekt ke starším jsou běžnou součástí každodenního života. V pracovním prostředí se Bělorusové vyznačují smyslem pro povinnost, skromnost a ochotu přizpůsobit se náročným podmínkám. Kulturní identita je ovlivněna jak slovanskou tradicí a pravoslavím, tak i historickými vazbami na Rusko a sousední evropské státy, zejména Polsko a Litvu, se kterým dlouhou dobu sdílelo jeden stát. K tomuto tématu jsem se nechtěl vyjadřovat, jelikož je velmi složité a mnoho zdrojů se liší ve většině informací. Lidé v Bělorusku skutečně mají nižší průměrné platy, než máme my. Když se podíváme na oficiální statistiky Běloruského statistického úřadu Belstat, zjistíme, že průměrná čistá mzda v zemi se v roce 2025 pohybuje okolo 12 550 korun. V Minsku, hlavním městě, je to o něco víc, přibližně 16 320 korun. Rozdíly jsou znát i podle velikosti firem, zatímco v malých firmách je výdělek okolo 14 690 korun, ve velkých firmách to může být až 22 500 korun nebo více. Ve srovnání s Českem jsou běloruské příjmy výrazně nižší, ale zároveň je třeba vzít v úvahu i nižší životní náklady. Rozdíl v kupní síle je znát, ale běžný život v Bělorusku je podle všech informací dostupný a pro místní obyvatele i tak udržitelný. Co se týče cen potravin, tak ty můžete vidět v mých videích velice často. Pokud bych se měl podívat na dostupnost života v Bělorusku, tak životní náklady v Bělorusku jsou výrazně nižší než v Česku, zejména v oblasti bydlení, potravin a dopravy. V některých sektorech, jako je veřejná doprava, základní služby nebo lokální gastronomie, nabízí Bělorusko dokonce lepší poměr cena-výkon vzhledem k místním příjmům. V roce 2025 se měsíční životní náklady v Bělorusku pohybují okolo 8 000 korun, zatímco v Česku je to přibližně 20 000 až 30 000 korun. Největší rozdíl je patrný u bydlení, potravin a veřejné dopravy, které jsou v Bělorusku výrazně levnější. V Česku se průměrná mzda pohybuje okolo 42 000 korun. Přestože jsou české příjmy vyšší, poměr mezi platem a náklady není tak dramatický. V Bělorusku je to zhruba 1:1 a v Česku přibližně 1,5:1.
Jak už jsem říkal, v některých oblastech, jako je veřejná doprava, základní služby anebo gastronomie, nabízí Bělorusko lepší poměr cena-výkon vzhledem k místním příjmům. Naopak v technologiích, zdravotnictví nebo pracovních příležitostech má navrch Česká republika. V tomto tématu opravdu nejsem expert a proto ho nechci nadále prodlužovat. Pokud by vás osobně zajímalo srovnání různých zemí, tak doporučuji srovnávač Numbeo, kde si můžete vyhledat dokonce i cenu a životní náklady v jednotlivých městech, jak v Bělorusku, tak po celém světě. Bělorusko nabízí opravdu pestrou paletu míst, která stojí za návštěvu. V hlavním městě Minsku vás zaujme moderní architektura, široké bulváry a ikonická národní knihovna. Minsk bych určitě doporučil všem, kdo mají rádi brutalismus a sovětskou architekturu. Tohle město je tím doslova prošpikované. Pokud se vydáte na západ, nenechte si ujít Brdskou pevnost. Milovníci přírody si přijdou na své v Bělověžském pralese, jednom z posledních pralesů v Evropě, kde můžete vidět i zubry, a Bělorusko tento prales sdílí s Polskem. Za návštěvu rozhodně stojí i město Grodno, které má bohatou historii, hlavně z dob, kdy Poláci, Litevci a Bělorusové sdíleli společný stát. Najdete tam nádherný klášter, který je dokonce v UNESCO, doporučuji také Mirský zámek, který je na seznamu UNESCO, a stejně tak i zámek Ňasviš, který je také na seznamu UNESCO. Oba mají silnou atmosféru a krásnou architekturu. Celkově je Bělorusko země kontrastů, spojuje sovětskou minulost s klidnou atmosférou venkova, hlubokými lesy a pohostinnými lidmi. Pro cestovatele, kteří hledají něco jiného než klasické turistické destinace, je to místo plné objevů a hlavně pro Čechy je to země s nekonečnými lesy, které jsou plné hub. Běloruská kuchyně je založena především na bramborech a opravdu je důvod, proč se Bělorusku říká Bulbaland, neboli země brambor. Najdete tam brambor s bramborem, s bramborovým těstem, smažený brambor, plněný brambor bramborem a masem a plno dalších variant brambor. Ale sranda stranou, nebudu vám tady dělat přednášku o jídle, ale zmíním alespoň to nejdůležitější. Běloruská kuchyně je jednoduchá, ale poctivá a jak už jsem říkal, je založena hlavně na bramborech a krom toho i na smetaně, houbách a mase. Určitě ochutnejte draníky, což jsou místní bramboráky, které se často podávají se zakysanou smetanou nebo houbovou omáčkou. Z polévek doporučuji soljanku, silný vývar z několika druhů masa, nebo chalatník s koprem a vejcem, ideální na léto. Z hlavních jídel stojí za zmínku zrazy, což jsou masové kapsy plněné houbami nebo zeleninou, a holubci, plněné zelené listy s masem a rýží. Na sladko si vychutnejte bliny, což jsou tenké palačinky s tvarohem nebo marmeládou, a moje nejoblíbenější sirníky, což jsou smažené východoslovanské tvarohové palačinky a jsou naprosto delikátní. K tomu určitě zkuste kvas, což je lehce perlivý nápoj z fermentovaného chleba, který vás příjemně osvěží a je velice oblíbený hlavně v Bělorusku, ale také i v Rusku anebo na Ukrajině. Bělorusko možná není úplně kulinářská velmoc, ale pokud máte rádi vydatná a domácí jídla, určitě si tady přijdete na své. Jako bonusový tip doporučuji vyzkoušet místní mléčné výrobky, které jsou velmi oblíbené i v zahraničí. Mají tam opravdu výbornou smetanovou zmrzlinu plombir, výborné tvarohové tyčinky a skvělé kondenzované mléko. Mléčné výrobky tam jsou obecně tučnější než u nás a jejich ochutnávkou opravdu nic nepokazíte. Na závěr pár praktických rad. Platba českou kartou v Bělorusku už většinou není problém. Osobně jsem platil všude bez potíží, jediná výjimka může být u ruských terminálů, kde to občas neprojde. Co se týče hotovosti, pokud vezete eura nebo dolary, doporučuji si ověřit povolené množství, ať nenastane zbytečný problém na hranicích, a pokud se rozhodujete mezi měnami, dolar je tam obecně více zažitý. Volání, SMS a data se vám prodraží, protože Bělorusko není v Schengenu. Na delší pobyt se vyplatí koupit místní SIM kartu nebo využít veřejné Wi-Fi, většinou funguje za pár rublů po celém území. Pokud jdete autem, doporučuji cestovat vozem přihlášeným na vás, ať se vyhnete zbytečnému papírování. Pokud berete antidepresiva nebo léky ze skupiny benzodiazepinů, třeba Xanax, určitě si vezměte lékařskou zprávu a předpis, ideálně přeložený.
může to ušetřit čas a zdržení při kontrole na hranicích. To je asi vše, co mě napadlo. Nezapomeňte, že tohle video je orientační a informace se můžou časem změnit. Je jasné, že nejde obsáhnout všechno o jedné zemi, tradic, zvyků a detailů je prostě moc. Kdybych dělal videa třeba o Česku, taky bych nezvládl pokrýt úplně všechno, takže berte to s nadsázkou. Díky, že jste se dívali až do konce, budu rád za like, komentář, odběr, členství nebo super díky a doufám, že se uvidíme i u dalšího videa. Zatím se mějte pěkně a mějte i pěkný den.